Tak Rostíku, právě jsi přijel z formulí, co na tom řekneš tady na brněnském okruhu? Je to super, jo? Na vodě, poprvé z formulí, poprvé na okruhu, takovém tom, na vodě, bomba. Poprvé s řadící pákou taky? Poprvé s řadící pákou, po 12 letech asi s řadící pákou, ale fakt je to bomba a doufám, že to video, co máme na kameře, budou natočené i ty moje hodiny na vodě, na mokru a je to bomba, jako je to bomba, ale bolí mě záda. A je to bomba. Ale to přežiješ. Jasné.